přivítal na tiskové konferenci, která začíná několik minut po skončeném utkání 8. kola 2. fotbalové ligy, ve kterém se utkali domácí tým FK Baník Sokolov a FK Viktorie Žižkov. Utkání skončilo 3-0, jak jistě víte, po stejném poločase, tedy po poločase 3-0. Já na tiskové konferenci vítám trenéry obou týmů. Za Viktorku Žižkov je tady pan Roman Nádvorník, ještě jednou dobrý den. A za domácí Baníkovce Aleš Jindra. Aleši, také gratulace a dobrý den. Dříve než dám prostor pro případné vaše dotazy, dovolte mi, abych o krátké zhodnocení dnešního utkání požádal každého z trenérů a samozřejmě začínám určitě méně spokojeným, nicméně hostujícím trenérem Romanem Nádvorníkem. Tak já jsem samozřejmě obrovsky zklamaný, protože vyřešíme třetí týden trošičku problémy s obranou řadou, kdy nám vždycky někdo vypadne z těch klíčových hráčů a bohužel hráči, kteří nastoupí na ty posty, tak dneska nepřesvědčili a udělali chyby, protože kdyby nás Sokolov přehrál, tak neřeknu a půl slova, ale my jsme dostali gól po standardní situaci z rohu. První, kdy jsme dostali Sokolov na koně, kdy hráči mají individuálně určenýho hráče, který vyjde osobně a bohužel náš hráč zaspal a Sokolov šel do vedení 1-0. A při druhém gólu tak jsme špatně řešili, když soupeř šel do breakový situace a dali jsme si vlastní gól, od Sledovýho se nám to odrazilo do bránky, takže jsme měli trochu smůlu, ale musím říct, že Sokolov byl na nás velice dobře připravený. Hrál z bloku z vlastní poloviny a šel do breakových situací, dobře zhušťoval prostor, byl daleko agresivnější a daleko lepší v těch osobních soubojích. A zápasy se rozhodují v 16 a tam nám ta agresivita chyběla a soupeř jí měl, zaslouženě vyhrál. I když opticky asi jsme měli více hry, ale bohužel rozhoduje se to v těch 16. Dobře, děkuji. Tak to byl trenér hostujícího týmu a teď se ptám Aleše Jindry, kterému se utkání bude určitě hodnotit daleko lépe. Tak jak se mu líbil dnešní výkon jeho svěřenců? No tak musím říct, že se mi líbí především výsledek. Na tom výkonu bychom našli ještě nějaký rezervy, ale ten výsledek je jednoznačný, nevím, jestli odpovídá úplně průběhu té hry, ale my jsme se snažili velmi dobře připravit na Viktorku. Vím, jaký to je, když to mužstvo má nějakou sérii a potom už ve finále stejně čeká, když ta série jednou musí skončit, ví to hráči, ví to všichni, taky jsem ten fotbal hrál. Takže já jsem chtěl, aby ta jejich série skončila tady v Sokolově, udělali jsme proto v týdnu maximum. Hráči se dobře připravili, celkově byli dobře připravení, i když jsme taky řešili svý problémy po tom divokém utkání ve Znojmě, kdy jsme dohrávali v 9, tak jsme byli limitovaní. 2 hráči vypadli z základní sestavy, vypadl Tonda Holub, který se zranil, ale ono to tak nějak do sebe zapadá. Prostě o motivaci bylo postaráno jednoznačně, bylo to pro nás utkání podzimu a co se týče průběhu toho utkání, tak samozřejmě souhlasím s tím, že velmi důležitá první branka, kdy jsme si pomohli ze standardní situace, kdy jsme to skvěle udělali, tak jak si to představuju, především jsme přesný náběh v tu danou chvíli, často děláme chybu, že jsme tam brzy, tentokrát jsme to zvládli dobře, no a potom to štěstí nám šlo trošku naproti, ale porazili jsme velmi kvalitní tým, který 7 kol nestratil žádný bod, takže já si toho velmi vážím a především hráči zaslouží obrovskou pochvalu za to nasazení, odhodlání a velkou chuť do hry a chuť vítězit. Dobře, díky moc. Tak to byli oba dva trenéři a teď se ptám novinářů, pokud mají nějaký dotaz na kohokoliv z trenérů. Není tomu tak, díky moc, těším se s vámi na setkání opět za 14 dní po domácím utkání a oběma trenérům díky za to, že jste našli čas a přišli na tiskovou konferenci. Díky. Ať se daří. Tak ještě díky.